Máme lehký skluz, takže zrychlíme. Dámy a pánové, Alan Mrákava, přivítejte ho. A už je tady. Je to mladý umělec, jeden z našich nejlepších klavíristů, pianistů a klávesistů, velká naděje české hudby. A já tady o něm čtu, že jeho hudební vzor je Mike Oldfield a Hans Zimmer. A Hans Zimmer skládá v Americe hudbu k americkým hollywoodským velkofilmům. Zahraj něco od Zimmera. Jenom kousek, neumíš jen tak... Co to je za film? Prosím? Rudý příliv. Dobrý, nějaký příliv. Dostal za to Oscara 16. Perfektní. Tak prosím tě, my teďka společně pro vás uděláme hudební soutěž. A sice ta hudební soutěž je určená pro všechny děti. Takže všechny děti tady můžou něco teďka vyhrát. My budeme hrát, teda asi spíš jakoby Alan než já, skladby z pohádek. A kdo to uhádne jako první, tak dostane od nás dárek. Takže budou to celkem 4 skladby. My vám zatím nebudeme napovídat, ale děti teďka všechny poslouchejte a kdo to uhádne jako první, tak to zavolejte a přihlašte se. Tak, máme připravený holky máme připravený, takže hrajeme první skladbu číslo 1 a hádejte, ze který je to pohádky. Tak. To můžu říct, nebo ještě hraješ? Zlatovláska uhádl to tamhle ten mládenec vzadu s brýlemi, který se hlásí, já ho viděl, zatleskejte mu, byl první, který to uhádl. Ale budeme hádat ještě dál, ještě tu jsou další skladby. Ty skladby jsou celkem 4. Toto za malou chvíli bude skladba číslo 2. Můžeme hned rovnou na 2. To bylo rychlý. Princezna Zmlejná, támhle mládenec, zatleskejte mu taktéž. Vyhráváš od nás cenu. Je to 2. místo. Nejsem si přesně jist, co to znamená, ale je to 2. místo. Zřejmě 2. místo u skladby číslo 2, takže teďka bude následovat 3. místo. Tak, ty bláho. 3. skladba, můžeme na to. Ano, 3 oříšky pro popelku, viděl jsem jako první tamhle slečnu, která tam sedí. Zatleskejte jí, uhádla 3 oříšky pro popelku. Klidně hraj v podkresu dál, hraj 3 oříšky pro popelku. A my se vrhneme na poslední skladbu číslo 4. A tohle bude těžký, jsem zvědavej, kdo to pozná, můžeš na to jet. Dobře ty, nesmrtelná teta, dobře on, zatleskejte mu. Tuto pohádku neznají ještě všechny děti. Alane, dotaz na tebe, jak jsi se k tomu vůbec dostal, že jsi dneska tady? Zkus, jestli ti funguje mikrofon a jestli ne, dám ti svůj. Ne, dám ti svůj tady. No, takže vlastně v září jsem se v Hodoníně dělal charitativní činnost vlastně pro Světlušku, což je charita na podporu nevědomých. A tam jsem se potkal s Bárou, tady někde, tam někdo bude. A no, tam mi řekla, že vlastně ještě se svýma kamarádkama připravuje taky nějakou charitu, jestli bych se nechtěl k ním připojit a tak. A jak jsem nabídl vlastně tady svoje vystoupení a tak, no a vlastně v ten den jsem byl oblečený za Světlušku, no, takže to je docela vtipné. Alan Mrákava, zatleskejte mu. Alan rocks!